jenom dáš konek a jedem, jo. Ano, ano. Pojď, tak to říkal. Posluchače, hele. Ukáž, kde máme, ano, ukáž. Podívejte se. Dosahujeme píku, vole. Ještě jinak. Rammstein bude, vole, bude Rammstein, vole. Jo. Zavřenej Dan, a to nepojede asi do Berlína, vole, už. Já jsem chtěl být rychlejší než Einstein. A Lapeň na Střebežíně do klece. Ještě nebo poznozí. Je zavřenej v přenosné místnosti. Já už se stává přijde sem, Dan. Asi se zasek to, nebo ložka stavná. Jo, se to správně zapojení, to není možný, vole. Kurva pixla, ty vole, já jsem tady v nějaký kameře hustý. No počkej, ale to já mám ještě hudební napravo. To je hodně těžký, ty vole. Tak to je hodně těžký ranec už tohle. Dámy a pánové, tak to bylo interaktuální, ty vole, jsem vymaštěnej, ty vole. Já taky nejdřív. Rescriber! Ahoj, máš adresu tamto?